Takže ahoj, já vás zdravím u novýho videa. Dneska to bude takový video trošičku jináčí, zase trošku s překvapením. Bude to překvapení pro někoho, koho mám rád, což je moje ségra. A jelikož dneska je 12. listopadu, koncert má Justin Bieber tady v Praze u nás. Takže jsem řekl, že udělám takový překvapení, už jsem ho chtěl udělat teda, ale nedařilo se mi sehnat pořád lístky, protože to bylo hnedka vyprodaný. Díky mojemu kamarádovi, který je hodnej, a včera se dozvěděl, že má lístky dva, tak jsem jako řekl, že pojedem teda na Justina Biebera. Jelikož jsem jenom dva a mám přítelkyni a ségru, takže já jako asi nepůjdu, i když mě to hodně štve, což jako taky bych to rád viděl a poslechl si Justina, zaspíval se oh baby, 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 znáš to. No a takže jsem se rozhodl, že to udělám tak, že půjde přítelkyně, která o tom ví, že ty lístky jakoby mám sehnaný, a ségra, která o tom vůbec neví, jo. Takže dneska jenom mi říkala, že ty lístky, že by tam jakoby chtěla jít, že to je vyprodaný, že jí to úplně štve, že už ví, že prostě, že je tady, prostě v Praze a tohle z toho šílený, jakoby, jak jsem říkal, Biebers. Takže tohle z toho, a myslím si, že to bude dobrý, jako jsem zvědavej na její reakci, až jí dám ty lístky, jako, takže uvidíme, necháme to jakoby tak v utajení, jako jo, ségře jsem řekl, že jedeme do Prahy na nákupy, takže budeme se zdržovat někde na Černém mostě, což je kousek od O2 Areny, kde to má být, takže uvidíme. A jedem. Těší se na Biebera. Jo. No skanduj, ne? Něco zaspívej. Tak jdeme spustit jako překvapení pro ségru, no. Takže, jak to uděláme? Musíš jít ty? No, něco vymyslíme, no. Něco vymyslíme. Nic netušící ségra už jde. Pitíčko. Co je? No nazále! Kde byl? Do vlogíčku. Jasný. Jedzí! Těžký sněhy. Nejde moc vidět, takže jsme na Černém mostě. Tady jsem objevil jako hezkýho Mercedesa. Takže to je opravdu nádherný. No a jdeme nakupovat nějaký možná dárky. Samozřejmě ne pro sebe. No, boty dostaneš. Sometimes you said you hated my fans. Takže asi pak tady zpívá jako Justin Bieber tam nahoře, ty vole, takže ani tam nemusíme chodit a je to cajk jako. No, tak to je malo, na čo ty jsi to věděl, ne? Jo, ale jsi udělal, jo. Tak ten přeskok dělej, Tarko. No, jasně. Takže Biebera jsme jako viděli, slyšeli, no, ať si to končí, já jdem do harfy, no. Jak bylo původně v plánu. Nebo ne. Tak počkej, ne.
Ale tak tohle jako tomu nezávidím, jak ty... bych jako nechtěl úplně, ty vole, jako. Co si o tom myslíš, ty vole? Povídej, protože tady toho, co jsem zabitý, jako. No, abyste věděli, Terka volá naší sestřence, jo, takže... Kámo, co se nám teď stalo? Šli jsme do nákupního centra. A byl tam Justin. A viděl jsem ho. Ne, fakt, jako kámo, nekecám ti. Jo, to bylo těch smyt. On to toho natočený. No pár metrů ne, pak se jde auta. Ty vole, hustý. Úplná voda jak svině. Terka je psycho. Čekuje zadní vchod O2 arény. O2 Arena, zadní vchod, Google. Ne. Ne? Cože? To si děláš prv. Dobrý, jo. Ty vole, kde jste se? Pokojená, jo. Počkej, není to vtipné. Ne, není. Sociální sítě, hned všechno. Ježiši, jo. Tak, asi já Bíbra nechla jenom moje ségra a Pendulka, ale šel i House, který nejde vidět. A já, nakonec jsme sehnali teda lístky pro nás. Takže jsme na časy nový výprovy, jako. Takže určitě uvidíte jako pohled z kamery jako od ségry a ode mě, budeme to nějak tak jako nakombinováno, takže myslím, že to bude fajn. Akorát mě neuvidí tam, takže bída.
Tak co? Mega kámo, úžasný. Fakt se tady jsme šli, úplně náhoda, jsme tady úplně náhodou. Úžasný. Taky jsem velice rád, že jsme šli, protože já jsem k tomu překecal a sehnal jakoby ten lístek, takže hodně dobrý. A jako bylo to super. Super. Doufám, že se to užívala i ségra s Vendulkou, takže jdeme se jich asi zeptat. Ty vole, tak co? Jsou obrečený, jsou obrečený. Dobrý, jo? Jo, paráda. Teď se cítím úplně jak John Olsen, když ho natáčí ten jeho kameraman Mark. Ale myslím si, že jako dešek se vydařil. Účel to splnilo, ségra měla radost, takže si myslím, že super jako. A jako musím říct, že i pro mě jako, i když já jsem původně neměl jít vůbec a jako docela se mi to jako fakt líbilo, no, takže určitě zážitek a hlavně velký dík patří Pedrovi, díky kterému jsem sehnal ty lísky a následně Hauzovi, že jsme sehnali společně na ulici lísky předtím a donutil mě, nebo donutil jako, byl to jeho nápad tam jít prostě, aby mě tam dostal, takže za tomu taky velice děkuju a bylo to fajn. Let's go! Tam zaber do zádu. Patka. Takže u dalšího videa asi mějte se hezky. Ahojda.